Dámy a pánové, tak já tady krátce zareaguji na to, co tady bylo řečeno. V souvislosti s tím, že tady řešíme 8milionovou provizi pro místopředsedu STAN a europoslance Stanislava Polčáka za prosazování zákona, mi připadá opravdu skandální vyjádření předsedy hnutí STAN a ministra vnitra Víta Rakušana, který řekl, cituji, a poznamenal jsem si to, doba, kdy se řeší střet zájmu, je dávno pryč. No tak to je teda neuvěřitelný vyjádření, že ten střet zájmu právě není pryč a řešíme to tady právě u jeho místopředsedy. Další věcí je, že se týče už těch zoufalých výkřiků hnutí Úsvit, takže znova zopakuji, je to z roku 2014, prošetřila mě policie, dvakrát to vrátil státní zástupce, je to 8, či dokonce už na 9 let zpátky a nic se nestalo, žádné ty lži a pomluvy se nepotvrdily. Takže to už je opravdu výkřik neuvěřitelný a spíše skandální, že to vůbec může říct ministr vnitra, který tyto fakta velmi dobře ví. Takže ten politicko-podnikatelský projekt je právě hnutí STAN, respektive někteří jeho členové, abych nemluvil o všech, to je férové, tak někteří jeho členové a hlavně členové vedení si z toho udělali podnikatelský projekt. Takže to je jedna věc. Trošku to tady pomotala paní místopředsedkyně sněmovny Kovářová prostřednictvím předsedající. Ono totiž SPD je spolupředkladatelem bylo toho zákona o střetu zájmu. Takže my jsme nikdy nehlasovali proti. To si zřejmě paní místopředsedkyně Kovářová popletla s tím, kdy se tady možná hlasovalo o předřazení toho zákona. Že jestli my si pamatujeme, tak naší prioritou závěru volebního období byl zákon na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. A teď jsem to konzultoval i tady s kolegama v poslaneckém klubu. A jestli si pamatujeme, tak tady to bylo o tom, že někdo tady chtěl předřadit ten zákon o střetu zájmu. Já už my jsme ovšem spolupředkladatelem, takže vždy jsme hlasovali pro, když se to tady projednávalo. Ale my jsme potom měli prioritu, když jsme si měli vybrat, co z toho, to ukončování zneužívání nepřizpůsobivými, že by to přineslo do státní pokladny 500 milionů až 1 miliardu korun. A naopak to jste nám vy všichni ostatní zamítli tady, respektive nám tady zablokovali členové současné vládní koalice Piráti a tenkrát to byli poslanec KDU ČSL Čižinský. Takže to se tady paní místopředsedkyně Kovářové evidentně popletlo. Navíc, jestli si tady všichni pamatujeme a zrovna jsem o tom mluvili s některými novináři nedávno, tak ten, kdo tady prosazoval, aby se skryli, nebo aby nebyli vidět, nebo aby nemuseli předkládat, teď si to už přesně nepamatuji, ta majetková přiznání komunální politici, tak to tady prosazovala právě paní Věra Kovářová za hnutí STAN. S argumentem, že se pak nikdo nebude hlásit do komunální politiky. Takže ten, kdo to tady prosazoval, a to si pamatujeme, to si i progooglujte, že z toho byl i článek, jo, to proběhlo i médii, kdo prosazoval netransparentnost politiků s poukazem, že pak se nebudou hlásit do komunální politiky, tak byla právě místopředsedkyně tady za hnutí STAN Věra Kovářová. Je to přesně naopak. A my jako SPD jsme spolupředkladatelem toho zákona o střetu zájmu a chtěli jsme tu maximální transparentnost. No takže to se tady paní kolegyně Věra Kovářové trošku popletlo, tak jsem to chtěl tedy uvést na pravou míru, jak to vlastně bylo. No a když řeknu úplně na závěr tedy, protože já v podstatě myslím, že je to jasné, že se tady nic nedozvíme, tak já jsem tady dal 3 dotazy a na 2 z nich jsem nedostal odpověď. To znamená, já jsem se pana předsedy Víta Rakušana za hnutí STAN ptal, proč nevyzve svého kolegu Stanislava Polčáka k rezignaci na funkci europoslance, aby vyvodil politickou odpovědnost. Protože to by samozřejmě finančně bolelo. A na to jsme se odpověď nedozvěděli a taky pan ministr vnitra Vít Rakušan odmítl požádat STANa jeho kolegu Stanislava Polčáka o předložení přehledu všech zakázek, který měl a má z veřejných peněz za celou dobu, co je poslanec. Tím pádem si tady nemůžeme zkontrolovat, protože pan Vít Rakušan to tady blokuje, aby si mohla veřejnost kontrolovat, kolik desítek či stovek milionů fakturoval Stanislav Polčák v rámci své práce městům a obcím z veřejných peněz a za co. Takže to je vlastně ten závěr. Já jsem to v podstatě očekával, že tady nic nedozvíme. Taky předseda hnutí STAN Vít Rakušan neodpověděl na tu otázku, co teda řešil s tím Janem Švejdarem. To je velmi důležitá pointa a stále na tu otázku neslyšíme odpověď, protože pakliže pan policejní prezident,
který má podle všeho a podle všech dostupných informací zcela čistý morální kredit, na základě schůzky s poslancem Vítem Rakušanem, v té době ještě nebyl ministr, těsně předtím, než byl jmenován, následně oznámí rezignaci, tak by bylo skutečně dobré, za a nechápu, proč si zve policejního prezidenta jako řadový poslanec k sobě na kobereček do kanceláře, a za druhé, opravdu by bylo dobré vědět, co mu řekl, že v té době policejní prezident Jan Švejdar na základě toho raději rezignoval. Takže jsme se to tady opět nedozvěděli. Takže to je můj závěr tedy z dnešního jednání. Prostě se k tomu neumíte postavit čelem a je to bohužel smutný.